Tak, dobrý den, já se jmenuji Vlaďka a vlastním obchůdek u Lištičky Vlaďky, kde nabízím i tato pěnová razítka. K těmhle pěnovým razítkům a k tomu, co vám dneska ukážu, mě inspirovaly mé děti asi před takovými 10 lety, když to byly ještě mrňátka a na svět se dívali takovým tím úžasným dětským způsobem a dokázali vymyslet něco, co by mě jako dospěláka už absolutně nenapadlo. A to je, když jsme si prostě vytvářeli jednoduchá razítka, měla jsem doma nějaké dřevěné podložky čtvercové a prostě vyřezala jsem gumu, mozgumu do toho tvaru čtverce a prostě, nebo jsme vystřihovávala jsem různý tvary a podobně a děti prostě vzali ten čtverec a vzali obyčejnou tušku, tenkrát myslím, že zkusili propisku, ale víme, že ta propiska není úplně ono, to vám hnedka řeknu proč. A prostě začali si do té gumy kreslit a obtiskli to a prostě, hele mami, co máme? Hele mami, podívej, co jsme objevili, nebo prostě to. No já na to samozřejmě jako dospělák koukala jako vejr, jak jsou děti šikovný, úžasný. A tak jsme vlastně začali ta razítka různě upravovat, oni si tam do toho kresli různý svoje robůtky a hlavonožce, protože ten nejmladší to byl ještě drobeček a prostě no, bylo to úžasný. Najednou jsme vytvořili prostě něco, co nevytvořila jenom maminka, nevystříhala jenom maminka, ale prostě děti najednou využili svoji kreativity a představivosti a vymysleli něco mnohem lepšího než já. A tuhle techniku, nevím, ještě jsem nikoho neviděla, že by ji používal nebo že by se s tím nějak chlubil. Já už jsem to párkrát během let na internetu zveřejňovala, ale jako nějak jsem zvlášť neviděla, že by se to nějak ujalo, ale vůbec to nevadí. Třeba se to ujme tentokrát. Je to jednoduše jenom technika vyrývání tvaru tuškou. Tady můžete vidět, jak třeba dopadla rukavice, kterou jsem si zkusila. A je to vlastně hrozně jednoduché, můžete si koupit jenom takhle jednoduchá razítka, dotvořit si je úplně sami, což je úplně nádherný, když potom s tím chcete ozdobit dárečky dětem, učitelkám, kolegům, může je to trošku infantilní, ale přece jenom Vánoce, jsou to krásné svátky, právě nejkrásnější, protože jsou to hlavně svátky pro děti, aspoň v mém případě já to tak cítím, protože jak už jsou děti velké, už to nemá to své kouzlo, ty světýlka v očích nezáří, je prostě hezké koukat na děti, jak milují Vánoce a tak je mám jako dětský svátek. Takže já bych vzala třeba, řekněme, kapříka a ukážu vám, když vezmete tušku, hlavně jak jednoduché to vlastně je, protože děti mají jednoduché a geniální nápady. Já vezmu tušku číslo 1, měkkost číslo 1, i 3 může být, ale prostě s tím, že vlastně ta jednička je nejměkčí, tak nejlíp klouže po té gumě a tvoří vlastně takový spíš silnější, ale takový hezčí motivy pro mě. Tak, můžeme takhle ukázat. Já si vlastně jako předkreslím trošku ten tvar, abych věděla, kam půjdu, kde budu tlačit na tušku potom. Já udělám takový hezký obrys. Líbí se mi prostě ty obrysy u toho. Toho. Začnu vytlačovat ten tvar, tu linku, kterou jsem si předkreslila. Oj, tady jsem se trošku šmykla, ale jsem trošku nervózní, hold, mluvení na kameru mi ještě 2krát moc nejde. Tak, trošku se mě klepou ruce, doufám, že to vidíte, protože já to nějak ne. Tak, lépe toto, stavím tu ruku. No, tak máme ten základní obrys. No, jak asi vypadá kapřík, má různý šupiny a různý takovýhle čárky na sobě. Tak. To trošku zrychlím, a tu toho videa nejsme 2 hodiny. Tak. Očičku určitě mu vyrobíme. Tak. Nazdar, už na nás koukáš, viď, pomalu. Já zkusím dělat takový toho kapří oko, snad se mi povede.
Uvidíme, jak to bude potom vypadat, až se to vytiskne. Prostě zkoušet se to musí. Jen bychom nic by se nevymyslelo, kdyby se neskoušelo. Tak. Vidíme, jaký to bude. Takhle. Tam bylo vidět, jak jsem si to předkreslila a teďka jsem to vlastně vydala. Děláme ploutvičky. Opravdu, když tady to necháte, ať si děti prostě tvoří sami, tak zjistíte, že dokážou takové krásné věci, které by vás ani nenapadly. To se mi právě hrozně líbí. To by bylo fajn, kdyby se o děti prostě učili. Někdy mají úplně úžasný pohled na svět na rozdíl od nás. A já teď zkusím, jak to teda dopadlo. Teďka to budu tisknout vlastně jenom jednou barvičkou, ale v jiném videu máte ukázáno, jak můžete tisknout razítky barevně. Je to taky úžasný nápad. A ten jsem si teda, nevím, jestli jsem na ně přišla já, ale prostě tak nějak mi napadlo, že by to šlo. A vypadá to zajímavě a můžete mít, i když máte jedno razítko, můžete mít různé barvy razítek, různé barvy obtisku. Tak jdem na to. Tak, co nám z toho vznikne? Tak, voilà. Tak a máme takového krásného kapříka. Vypadá skoro jak perníčkový. Tak jo, děkuji vám za sledování. Já zase přijdu s dalším videem. Ještě bych chtěla jedno video, jak razítka čistit, zvlášť když používáte ne razítkovací barvu, ale klasické barvičky, akrylové, temperové a vodové. S tím přijdu taky. Těšte se na příště. Děkuji, mějte se hezky.